Dnes se v krátkosti podíváme na problematiku napojení na kamna, tedy napojení, co se týče externího přívodu vzduchu. Tady v našem případě se bude napojovat na akumulační kamna Acouston a požadavek byl, aby termohadice, kterou vidíte tady, samozřejmě ona bude ještě seříznuta, ten přesah je větší než je třeba. Tak tady byl požadavek na termohadici s průměrem 125 mm a napojovalo se na KG potrubí, které tady už nejde vidět, neboť bylo obaleno hliníkovou páskou, která je schopna odolávat teplotám až 350 stupňů, což je na rovinu předimenzováno, protože to teplo se v takové výši nedostane do těchto míst, nebo nemělo by i dle konzultace s výrobcem a s montážníkem kamen Acouston. Vlastně tady to KG potrubí je vedeno dole v základové desce. To znamená, že tady se potom termohadice musela dodělat pomocí spony, pomocí pásky. Samotný výrobce Acouston, a konzultoval jsem to i s jinými stavebníky, kteří zase měli jiné kamna, tak nějaké to uchycení neudává. To znamená, i kdybyste hadici jen takto slepili bez nějakého dalšího upevnění, bez nějaké další spony, mělo by to být v pořádku. Ostatně jde jen o přisávání vzduchu. Tady se bude samozřejmě dále provádět betonáž. Tady je jenom zatím jedna armovací výstuž, jedna karisíť, bude potom ještě další. A použitý beton bude maximálně mezi 25 a 30, to znamená B25-30.